poslouchám většinou vážnou hudbu a uklidní mě před tím spánkem, jako uvolní mě prostě jako po těch, když mám ten den plný různých starostí, tak prostě přijdu domů, vezmu si sluchátka, dám si tam vážnou hudbu a You're not alone, I'll give you, gotta find a way, I'll see the same, you're not alone.